Nejen lidé, ale také muzea mají svůj svátek. Mezinárodní den muzeí se slaví 18. května už od roku 1977. Upozorňuje širokou veřejnost na jejich roli v rozvoji společnosti, proto mají lidé právě tento den vstup do muzeí zdarma. Také Městské muzeum a galerie Hlinsko, které patří k nejstarším v Čechách, se letos poprvé zapojuje do Mezinárodního dne muzeí. Ve čtvrtek 18. května můžete navštívit jak výstavu Spolku výtvarných umělců Vysočiny v galerii, tak všechny expozice v muzeu zdarma. Jste srdečně zváni.